nějaký tutaj záchranář. Takže přátelé, byl bych rád, kdybyste tohoto závodníka podpořili ze všech sil. Ze všech sil, poněvadž ten běží za místní SDH s radostí. Na téhle země na pramení pár.
nesvědky nějakého zádrhelu tamhle vzadu, ale my se to vyřeší, jestli mi dovolíte, abych vás všichni pozval o 20 hodin na setkání hrolkových legend, Benefit a Telegram. Bude to formou nejenom koncertu, ale i takového potlachu, aby radost všichni měli. Můžu vás ubezpečit, že každý bude mít tady místo. Někteří na lavice, někteří na židli a většina potom dáme na tom krásném, upraveném, zeleném trávníku. Takže přátelé, kdo máte chuť přijít se pobavit a poslechnout naše legendy, legendy 60., 70., 80., ale trvají do dneška, až i mladí na ně chodějí, tak rockový legendy, Benefit a Telegram. A vidíte, Mirek, jak se vyčerpal s tím taháním toho břemene nahoru. Ale co by neudělal pro našeho záchranáře, aby jaký dneska si má. Vyhvízal flašku na trati, ty vole. Pojď. Takže